Filip Polášek s Patrikem Riklem zvítězil ve čtyře na IT Open v Ústí nad Orlicí, když porazili dvojici Antonín Bolár, Tomáš Macháč. Posledek 7-6 v tiebreaku, 7-2, 7-6 v tiebreaku, 7-5. Tak jaké jsou pocity po té výhře? Tak určitě to byl těžký zápas. Když jsme dohráli do tiebreaku, tak jsme hráli trochu líp vždycky ke konci, takže určitě dobrý utkání od nás. Filipe? Určitě spokojenost, jako velmi dobrý zápas, chalani si myslím, že hrali nad štandard na své poměry, velmi dobře servírovali, mali vysokou úspěšnost prvních servisov, ale v těch důležitých momentech jsme zahrali lepše a spravili jsme méně chyb, čo rozhodlo. Co jste řekli k tomu prvnímu setu? Tak to jsme byli break nahoře už, ale bohužel jsme si nějak smolně prohráli servis a tak jsme dotáhli až do tiebreaku, no a tam jsme vzali ke konci líbnej. Co rozhodovalo v tom tiebreaku, jak byste popsal, Filipe? V tom tiebreaku viac menej rozhodla asi naša agresivita, kde jsme trafili vlastně nějaké 2-3 returny a k tomu jsme, myslím si, že v těch rozhodujících chvílách jsme zaservírovali lepšie a hlavně jako vyšší standard oproti tomu, jak jsme servírovali v průběhu zápasu, čiže v těch důležitých loptech jsme zahrali lepšie, čo bylo klíčem k úspěchu. Nakoplo vás to ještě více do toho druhého setu, že jste? Tak nakopl určitě. Byl to určitě těžký set pro nás, ale dali jsme to a pak se hraje líbicky. V tom druhém setu jste si vybojovali matchball, tak jak byste popsali tady ty momenty? Dostali jsme se vlastně k trom matchballům přišel zpět, ale tam vezme, oni si to třikrát uhrali sami, zahrali v principu tři winery, takže tam nebylo co řešit, prostě to se stává, zahrali to dobře. Klobuk dole a vyšli jsme ďalej a som rád, že jsme zvládli ten tiebreak a v tom tiebreaku jsme zase zvládli mi ty důležité situace lepšie a to rozhodlo. Když odvrátili ten matchball, bylo asi hodně důležité hodit to rychle za hlavu. Přesně tak, já jsem si to hodili hodně dobře za hlavu a co třídě jsme si na další míče. A co rozhodlo v tom druhém tiebreaku? Tam jsme, myslím, že jsme se trefili nějaký dva returny, nějaký prohozy a pak jsme si to víceméně dopodávali. Bylo to 6-5 a tam už potom Filip dobře zreternoval a já jsem potom to ukončil na síti. Patriku, tak je to pro vás aspoň taková malá náplast za tu porážku dneska singlu? Tak určitě je. Vyhrát turnaj je super, takže určitě je náplast pro ně. Jak hodnotíte vaši spolupráci tady na deblu na turnaj? Tak keď vyhráte turnaj, tak je to vždy dobré, takže myslím si, že jsme hrali dobré, hlavně každým zápasem se to zlepšovalo, takže Je to dobré, je na čem stavať a jde se ďalej. Patriku, vy teda budete taky tento turnaj hodnotit pozitivně? Jo, myslím, že určitě jo. Semifinále a vítězství je určitě dobrý pro mě. Na jaký další turnaj se představíte? Pojedeme do Brna a dál ještě nejíme. Oba dva tady pojedete do Brna? Jo, Brno hrajeme spolu a uvidíme, co pak dál. Takže se zase představíte v deblu předpůl. Jo. Tak díky moc za rozhovor. Díky.